o body divácké přízně i o procenta voličských hlasů. V tomto pořadu uvidíte aktuální žebříčky těch nejvíce i nejméně oblíbených politiků v této zemi. Vše o tom, jak vidíme politiku my i co si o ní myslíte vy. Právě začíná Liga politiků. Zatímco poslední březnový týden proběhl ve znamení soudů, první dubnový se především sjezdovalo. Sjeli se odboráři, průmyslníci i agrárníci, svou hromadu měli spisovatelé, konferenci ODA a třídenní zasedání prezidia Romové. Největší sled však připravil počátkem dubna Vladimír Wolfovič Žirinovský. Slétli se na něj zástupci slovanských národů, místopředseda Slovenské národní strany a prostřednictvím zdravice a žádosti o podporu i český šéf Moravskoslezského informačního centra. Sjezd se vydařil. Byly založeny všeslovanský parlament, všeslovanská armáda i všeslovenská vláda v čele s bývalým generálem ruské tajné policie KGB. Vladimír Wolfovič popřál nově zrozené slovanské říši klid a mír. Pak v ruském parlamentu rozmlátil jednomu poslanci hlavu o zeď, druhého srazil pěstí a přihlížejícímu novináři rozbil brýle a diktafon. Světová média začala opět přetřásat otázku, kdo je Vladimír Žirinovský? Podle mého názoru je to obyčejný, normální člověk, který samozřejmě, protože pochází a zastupuje velkou zemi, používá velká gesta, to je všechno. Němci nebudou volit politika, jehož jméno neumí v zahraničí nikdo vyslovit. Nechal se před časem slyšet mluvčí německé vládní strany CDU. Minulý týden už Miloš Zeman představoval všem Rudolfa Scharpinga, předsedu německé sociální demokracie, jako jistého Kohlova nástupce. Naprostou shodu našli naši i němečtí sociálně demokratičtí předáci ve svých volebních programech. Daně snížit, sociální výdaje zvednout. Odpovědi na otázku, kde na to vzít peníze, se však jako obvykle vyhly. Nám nebude nikdo radit, co máme dělat, my to víme sami, prohlašovali před svým pátečním sjezdem sebevědomí odborářští vůdci. Václav Klaus však na odborovém sjezdu přímo vyučoval. Když jsem poslouchal pana premiéra, tak jsem slyšel Margaret Thatcherovou. Rýpl si poté čerstvě zvolený předseda Richard Falber. Přítomní odboráři však slyšeli především politika, kterému průzkumy veřejného mínění přisuzují paradoxní charakteristiku. Neodolatelně arrogantní odborník. A nikoli výrazem seriózního všestranného hodnocení. A tím už se dostáváme k naší pravidelné rubrice Hitparáda politiků. Po Praze a Kladně jsme se tentokrát na oblíbenost a neoblíbenost politiků ptali v moravské metropoli Brně. Prvenství odborníka Václava Klause příliš nepřekvapí, za to 74% souhlasných hlasů ano. O 15% víc než Kladně a o 20% víc než Praze. Těsný závěs Vladimír Dlouhý druhé místo a 72% hlasů. Oproti Praze vzestup téměř dvojnásobný, oproti Kladnu 18%. Třetí místo Václav Havel 50%. Praha ho cenila o 10%, Kladno o 2% výše. Největší skok udělal v Brně Jiří Dinsbír, který je podle dotázaných solidním důvěryhodným demokratem. Z kladenského 4% propadliště až na 11% a 6. místo. O více než dvojnásobek si oproti Praze a Kladnu polepšil v Brně Ivan Kočárník a stejně jako v Kladně se v první desítce udržel politický provokatér Miroslav Sládek, který to podle 6% Brňanů myslí s tímto národem dobře. Pozici nejméně oblíbeného politika si udržel doktor Sládek, pro kterého hlasovalo stejně jako v Praze 73% dotázaných. Charakteristika: fašista, hulvát, mluvka, šašek. Druhé místo Miloš Zeman. Oproti Praze vadil v Brně o polovinu většímu počtu lidí. Podle nich je velkohubý, samolibý, zakomplexovaný vůči Klausovi a objevilo se i kuriozní obvinění, že je, cituji, funkcionalista. Na třetím a čtvrtém místě skončil Josef Lux a Jan Ruml. Prvně jmenovanému Brňáci vyčetli špatnou zemědělskou politiku, neupřímnost a vnitřní ošklivost, Janu Rumlovi neodbornost, rozdávání majetku cizincům a malou přísnost. O více než čtyřnásobek oproti Kladnu vyskočil v Brně pátý Václav Benda, jemuž Brňáci měli za zlé pomalost, lenost a to, že ničemu nerozumí. Šestý Václav Klaus byl zase označen za sebevědomého technokrata bez srdce, který navíc nemá rád důchodce. Zatímco v Kladně mu negativní posudek vystavil každý třetí, v Brně to byl každý šestý. Na sedmém Václavovi Havlovi vadilo zrušení trestu smrti a malý zájem o republiku. U osmého Antonína Baudyše to byla neprofesionalita a destabilizace armády. Na devátém místě skončil Petr Pidha, desátý byl Karel Diba. Dosud nejvyšší ocenění tak v Brně dosáhl Václav Klaus, největším miláčkem publika však i nadále zůstal ministr Dlouhý, který vadí pouhým 0,7%. Tolik hitparáda politiků. A nyní nominace na titul Výrok měsíce. Za měsíc březen se držitelem stává Václav Klaus, který odstupujícího slovenského premiéra nedávno označil za korektního partnera. Na měsíc duben kandidujeme čerstvý výrok nového odborářského vůdce Richarda Falbra, kterým reagoval na předchozí projev premiéra Klause. Zřejmě nás nečeká nic hezkého ani příjemného.
kategorii Blamáš roku zatím marně čekáme, kdo překoná slavnou iniciativu ministra Boudyše na nastolení světového míru. Pište nám vaše tipy pro udělení titulu Výrok měsíce a Blamáš roku. Naše adresa: Televize Nova, Vladislavova 20, 113, 13, Praha 1. Nashledanou za týden u příštího vydání Ligy politiků. Nezlobte se na mě.